Tak dneska si myslím, že to splnilo ten účel. Nechtěli jsme vypadnout z nějakého rytmu a i po těch zápasech, které se nám výsledkově nepovedly v tom posledním období, tak bylo potřeba tenhle týden dobře potrénovat, což si myslím, že se nám podařilo a v tom zatížení odehrá i utkání, aby jsme nevypadli z rytmu a hlavně, aby jsme trošku zapracovali na těch věcech, které se nám v těch posledních zápasech nedařily. Já si myslím, že toto utkání splnilo. Myslím si, že tam byla dostatečná agresivita jednak i v útočném pokutovém území, což nám předtím hodně chybělo. Dokázali jsme dát takhle první dva góly dneska a tím se dostat do zápasu a jsem rád, že to odehrálo mužstvo s chutí celý zápas a dá se říct, že i poměrně náročně nahoru dolů a dali jsme i nějaký góly, takže doufám, že to přeneseme do toho příštího týdne, což bude samozřejmě daleko důležitější.